přesouváme do starého vyhořelého divadla. Já jsem režisér. Standa. Těší mě. Já, Michalota. Čekal jsem někoho staršího. Jsem tady zodpovědný za ten experiment. Budeme skvělý tým. Ty jsi režisér. No. Už jsi dělal něco, co jsem viděl? Fil? Asi ne. Ale co, když se někdo z nich... Spolázní musíte. No. Zavoláte sestru. No. Byli v tom mě s tebou nějaký holky? Ne. Tyhle, takže je to muzera. Holky, jdeme! Ahoj. Máme relativně malé obsazení, takže navrhuji pro začátek něco jednoduššího. Třeba hru Výjimka a pravidlo od německého dramatika Bertolta Brechta. Budeme hrát? Kouzi vám tut! To je zase co? To je opera, ty hlava. My to dokážeme! Tak
počkej, nebrudni. To je to, že to je divadlo nějakých magorů, že nikdo nepřijde. Ale když dneska nebude stávkovat, tak si příště neškrtne. Jsou tu parcel, jak jsem to o tom, všichni pražská divadla stávkují. Lidi je nepatřičné, aby zrovna u nás se hrálo. Představení se nikdy nekonalo. Divadlo skořilo 23. listopadu 1989. Nikdo to tehdy nemá čas řešit, ale hlavní podezřelý byl Luděk. V tom je také smysl naší práce. Vážnost společenské situace, která vznikla na základě událostí 17. listopadu 1989, nás nutí připojit se k prohlášení českých divadel. Květa zanedlouho po propuštění zemřel. Ani vlastně nevím proč. Robert byl propuštěn a hrál v jedný slavný rokový kapel. Marek nakonec svou revoluci vyhrál. Dodnes je jedním z nejdále služících poslanců. No, Stando, nebudeme taky. A zapomeň, kdo jsem zasnul. Já bych vám chtěla poděkovat za to, že jste přijeli a jsem hrozně ráda, že konečně přijel do Satelic i pořádná kultura a umělci z Prahy. No tak my jsme amatéři, že jo? Takže nám se tady hrálo samozřejmě výborně a jsme rádi, že přišlo tolik lidí. Já bych jenom dodal, že každé divadlo se pozná podle diváků, takže to tady bylo mnohem lepší než v Národním divadle. Moc se nám tady líbilo, publikum bylo skvělé a rádi se přijedeme podívat znovu, protože máme připravenou jednu hru. Jmenují se Ohružené druhy a připravujeme Hotel mezi dvěma světy, ale pro vás by se nejvíc hodilo naše besídka.